Zdravičko, dámy a pánové, vítejte na čtvrté a poslední Let's Play série na hru Resident Evil 7 Zakázané záběry, při které budeme hrát za Zoe. Každopádně toto DLC lze dohrát na dva konce, ten špatný a ten dobrý, neboli kanonický konec a oboje si společně projdeme. Nicméně, jdeme kurva na to. Record-breaking rainfall from this week's hurricane looking to come to a close tomorrow morning as the storm moves on. Out in the Gulf, reports of a missing ship have rescue crews combing the coast. We'll have the details on that search shortly. But first, record rain over the past few days has left many residents in some of the parishes knee-deep in floodwaters. On radar, we can see the system moving along to the northeast, losing strength as it goes. And by tomorrow morning, we should be home. Any news on the damage from the storm? They haven't said. Marguerite, open up. Down another one. I'm coming. Oh. Oh, she's so young. Yeah. How's our other guest? Sleeping, poor thing. Yeah, I say let him. He'll be okay here for a few days, leastwise till we can get him into town. Zoe, go get some fresh clothes from the laundry room, okay? Oh, looks like there's some sort of oil spill or something. Yes. Let's get this poor girl some fresh clothes and into a warm bed. Mm. We'll put her in Lucas's old room. Oh, come on, can't you put her somewhere else? Oh, Lucas, you just hush. You've long outgrown that room. Always wanted to run a bed and breakfast. You got your big break, didn't you? Get her to bed. I'll put some soup on. Ugh. Good night for soup, don't you think? Excuse me, look at Lucas. No jo, jak jste si jistě všimli, všichni jsou naprosto normální, jelikož Evelyn přišla zrovna teď, neboli nepřišla, ale Jack ji přímo přinesl, jelikož venku zrovna teď v tuhle chvíli havarovala daná loď, ve které právě fungovala samozřejmě Mia společně s tím cápkem, kterého jsem zapomněl kompletně celé jméno, a zároveň Evelyn, ve kterém si právě hráli na rodinu. A jo, přesně tak, tady přímo vidíte Lukase a jo, je to zumr, je to zmrt. A je tady Margarit, která tady naprosto v pohodě fachá ve kuchyni. A ano, všimnete si správně, jedná se o jídlo, které se dá jíst. Její! Nekecejte, že ne. Dobrá, prohledáme kompletně celý barák, jelikož Evelyn právě přišla a nejedná se úplně o špatnou věc. Máme, jasně, máme o zapalovač, pěkná věc, ani tady není ta bota, jelikož Evelyn přišla zrovna teď. Jo, jo, jasně, jasně, mami, už jdu přinést Evelyn doslova její nějaké čisté oblečení, do čeho by se vlastně mohla převlíct. Jo, dobrá tedy, ona by měla být někde nahoře a tady bychom měli přinést tady z prádelny, bychom měli přinést nějaký určitý záležitosti, teda právě to oblečení, takže počkat, trošku to tady prohledáme, lehce, tady je to oblečení, jasně že jo, naprosto čistý a v pořádku, tady ta část vypadá naprosto v pořádku, než do té doby, dokud se oni nezešílí a jsou úplně v prdeli. V tady tom DLC právě, pokud si možná v průběhu tady toho této mé Let's Play série, nebo tohoty části, všimnete právě, že oni se začnou úplně totálně měnit, protože ta Evelyn na ně totálně začne mít vliv, jakože fakt hrozný. A bezva, to máme ten lockpick, ten se rozhodně hodí, jelikož díky lockpicku se teď dostaneme trošku dál. Nebo, ne vlastně lockpicku, ten lockpick je bezvadný, ale kurva drát, možná bych měl fachat trochu jinak. Také, řeknu si teda trošku jinak. Tohle je ten první průchod, projdu na ten špatný konec. Ten druhý průchod bude ten špatný. Teda ten dobrý. Kurva, drát se tu pepletu. Tady máme střep. Bezva. Tady máme rozbitou flašku. Zase rozhodně bude hodit na obranu. Jakže.
Teda pokud teda budu ten špatný, tak budu přesně v tom smyslu, že budu fungovat jako podle instrukcí podle téhle hry, podle toho, co nám budou říkat, tak budu fachat. Takže máme oblečení, musíme ho tam prostě odnést přímo ženský. Teda Jackovi a zároveň Evelyn. Takže, kde pak měl starý pokoj tehdy Lukas? Samozřejmě to je teď ten Lukas, který je teda tady ten vpravo, ten pokoj, kterém právě Evelyn v tuhle chvíli odpočívá. Honey, please get her cleaned up and into some dry clothes. I need to check on the boathouse. It was half underwater last I looked. Yes, daddy. Já ani netušíte, jak je to úplně usměvující, když vidíte Jacka naprosto normálního a starostlivého prostě tatínka, prostě tatulda, který je totálně naprosto fajn, ale pak až se změní, ty jo, ani netušíte, jak je. To jistě, vy víte, jaký je. All right, little girl, let's get you cleaned up. They're mine now. What? Jo, a už to začíná. Už to začíná, velmi špatné věcičky. Kurva, teda víte co? Ona to doslova vypálila. Do piči, ona se doslova vypálila do postele. No, blesk asi schodil pojistky, takže musíme to vyřešit. Prděle, taky člověk nevidí tady. To je skoro až hororová atmosféra. Můžeme se dostat semhle? Tudy se nedostaneme do hlavní haly, tady je to zabarikádovaný. To je v prdeli, najednou jako kdyby se všechno změnilo. OK, naprosto v pořádku, úplně v klidu. Vrát, tady ve prostředku? Jo, jasně, tady ve prostředku to je trošku víc zajímavý, jelikož tady nic nenalezneme, tady nemůžeme nic nenalézt, tady až budeme prohledávat až samozřejmě za samotného Ethana, jenže tady prkna, tady můžeme to rozsekat, tady to můžeme vyndat, jasně, že jo? Až na to, že teď nemáme čin to vyndávat, takže zatím ještě nemusíme dělat žádný problematiky. Tady je další část, jasně, tady to můžeme všechno povytahovat, jenže to není absolutně k ničemu, když to tak vezmeme, jakož tam stejnak nemůžeme nic najít. Hele, vidlička, lol. Vidlička funguje, jak jistě víte, z minulý minihry přímo z Margaret, tak ta funguje na odstraňování hřebíku, takže to budeme potřebovat. Rozhodně. Jo, musíme se podívat po Evelyn, jelikož ta tady někde bude muset někde bejt. Podíváme se na ostatní členy rodiny, jelikož... Někdo má problémy, máme najít svoji rodinu, tak jdeme, prostě je najdeme. Tady je to taky zabarikádovaný? Kde pak jste? Lukas je stále určitě na mobilu, jelikož zoomeři tohoto dělají. A tak ne, tak jsem se spletl do prdele. Lukas, jsi v pohodě? Lukas? Co se stalo? Jsi vypadá to, že ne, chrápe, nebo omdlel, cokoliv, něco ho schodilo. Totálně ze stolem. Margaret? Neříkej, že budeš ty první ta, která zešílí, kurva drát. Ne, ženská, ne. Jídlo, pivo, co to máme, zmrzka, nebo co to je, já nevím. Já, veškeré věcičky, ty vole, doslova jídlo, ne žádné sračky. A tak jo, no. Jdeme nahoru. Někam jinam, odtud jsme zrovna přišli, ale fakt máme jít tudy mal. Odsud totiž slyšíme hlasy. A máme tady jisté světýlko. Mami, jsi v pohodě? V klidu? Get to the garage! Get some rope! Go, now! Ne, ty vole. Jo, je to v prdeli. Jackie si to zastavil těsně předtím, než nás sundala. Kurva, teda, máme získat lano. Máme schrastit lano. Tak jo, jdeme, musíme jít. Už jdu. Jackie tam jen tak drží. Kurva, teda, tak jo. Lano by mělo být tady v garáži. Zatím na nás nikdo nejde. V pohodě, jsme v klidu. Dělej, rychle. Lano je přímo zde. Přímo tady. Máme ho, jdeme, musíme jít.
Dělej, kurva, to podles, to píči, tohle ta záležitost. Jdeme, musíme jít co možná nejrychleji, protože Margaret musíme upevnit. Lukas je stále na zemi. Vypadá na to, že stále, jo. Dobrá, doufejme, že teď bude všechno, jak má být a všechno v naprostém pořádku, což samozřejmě doufám. Protože pokud ne, tak je to v píči. Jacku, co to kurva děláš? On jí doslova topí. Stop it! Don't you worry. It's a whole lot worse than it looks. Plenty of this next to God and this new man is pretty fucking close to meeting him right now. She wants me to do this. I have to show her how to hold him. She wants us all to show her our love. Daddy! Well, you don't want to disappoint her now, do you? We can't do that. What are you talking about? Your new sister, Eve. When I ask for rope, I expect to get rope. I'm just gonna have to teach you a lesson. Daddy, what's gotten into you? While you're under my... Ne, ježiš, Maria, tu prdel mě chytnu. Daddy, stop it! Tak, já se mi ukážu tohle z toho. She's waiting for you. Tahle animace je důležitá, koukejte na to. Daddy, stop! Why are you doing this? Now what's the matter, honey? Don't you want to play with your new sister? No, toto totiž rozhodně není cesta. Takže jo, nebude to od znova, půjde to okamžitě jen od té doby, co po nás jde Jack. Do píči, Jacku, ty seš zeštílel během chviličky a kurva drát toho, to bylo jenom o tom, že zbyl chvilku jen a pouze chvilku právě přímo z Margaret. Do píči, tak jo, tak tady použijeme to lano. Tohle je jediná možnost. Tak, on se přes ty dveře rozhodně dostane, ale ne do té chvíle. Máme tady vidličku, berem. A už jde. Já je neotevřu, Jacku, nech mě bej, ty parchante starej. Kurva drát, to je fakt hrozný, když to tak vezmu. Ještě jednu. Jasně, že jo, jde sem. Dobrý, furt to ještě neotevírá, hehe. Starý kokot. Tak jdeme. Tak. To bysme měli být mimo, tady jsem se rozhodně Jack nerostane, to je opravdu hodně malá škvíra na to, na jeho nasvalené tělo. A už je tam Lukas. Jo, Lukas si s tím už hraje. Až na to, že Lukas je furt v poje. No, teda, do této chvíle aspoň. Zase ten její gift, dej její dar. Teď se Lukas taky už stane, takhle se stalo do té jisté záležitosti, tak jo, jdeme do hlavní haly. Musíme zdrhnout. Mami, Margaret, jdi do píči. Tady ta ženská do prdele chce, zase tu dělá něco. Velmi opatrně. Důležité je, aby jsme nerozsvíceli a dělali jsme všechno naprosto v pohodě. Tak jo, jedeme ten špatný konec, takže musíme jít velmi opatrně do těchto dveří. Dělej, použije. Je to zamčený. I'm so sorry. I don't know what's wrong. Stay away. Don't touch her. Don't hurt my family. I don't understand, Mama. What's going on? Here. Take it. Go. Don't worry, Mama. I'll go get help. Přesně tak, musíme jít pro pomoc. Tady na chvilku byl měla určitou část, kdy byla ještě skutečně Margaret. Máme klíče od auta, tak jo, rychle do auta. Rychle do auta, než po nás ta ženská nosila půjde, jelikož Evelyn ji doslova ovládá teď už. A Jacka rozhodně... A už je to v prdeli, už po nás chce zpátky ty klíče. Kurva drát ženská, tvé, Jacku, ne! Ty zmrde! Kurva drát, ne, znova tahle animace, do prdele. Now what's the matter, honey? Don't you want to play with your new sister?
No jo, ty vole, já tam hnedka toho Jacka nečekal, si ho nepamatoval, kurva. A tak jo, no, tak tentokrát se mu prostě vyhnu. Musíme jít do koupelny, to je jediná možnost. V tuhle chvíli rozhodně, takže jdeme. Kurva, drát Jacku. Už po nás jste ty klíče, no jasně, že jo, Margarit. Jacku, zdar. Já zdrhám, jelikož se pamatuju, tady byla doslova díra. Ha, to nečekal, co? Já jo, to prostě nečekal. Tak jo. My si budeme teď hrát hide and seek, prostě zdrháme před ním. Jo, teď tam mezi sebou dělají celkem problematiky. My si musíme co možná nejrychleji dostat právě do garáže k autu. Ty dveře jsou otevřený. No, snad to rychle rašneme, doufám. Vím, Zoe, seš furt normální a právě proto nechápeš, co se děje právě s tvýma rodičema. Já to chápu, to bych asi taky nesnesl, kdyby se to dělo. Lahev, kdyby náhodou mě chytli, tak se díky tomu právě odrazíme, tož doufám. Úplně v pořádku, kurva! Do piči, rychle, utíkej, Zoe, rychle do auta, do piči! Kurva drát! Jacku, jdi do kurvy, jdi do prdele, jdi do prdele! Ne! Použij to! Použij ten, cokoliv, máš ten střep, dělej, použij to! Jo! Použij ho! Yes! Jo, je to, bude to sranda. Jo, to je tak asi jediný, co teď tuhle chvíli můžu použít. Kurva drát, podlez to, auto! Kurva drát, proč se furt skrčuju? Já nevím, proč se skrčuju, to je jedno, prostě zdrháme odsud. Nastartuj to. Dělej! Zařaď, jedem do píči, Evelyn. Evelyn před náma. Don't you want to meet your little sister? Now you'll just be in road. Jo, a tohle byl špatný konec. Jak to právě nemá skončit. Tohle rozhodně není kanonický a ten kanonický vám právě ukážu. Kurva drát, já nevím proč, ale tohle je vždycky strašně silný. Jak právě vidíte, ty záblesky prostě těch pamětí, toho, jaký byli ty rodiče její. Že oni to vlastně nechtějí dělat, oni toho z toho nejsou oni. Jdeme. Další, a teď tentokrát naprosto správný a kanonický konec. Tohle z tu úvodní část vždycky přeskočíme, to bude k ničemu, jakož ty zprávy jsou o ničem. Teda jo, ale skip movie, jasně, že jo. Tak a teď podle správného záležitostníka. Je tu Jack s Evelyn, otevírej. Na pohodičku. Oh, she's so young. Yeah, how's our other guest? Sleeping, poor thing. Oh, I say let him. He'll be okay here for a few days, leastwise till we can get him into town. Zoe, go get some fresh clothes from the laundry room, okay? Jo, naprosto v pořádku, já to tam hnedka seženu. Let's get this poor girl some fresh clothes and into a warm bed. We'll put her in Lucas's old room. Oh, come on, can't you put her somewhere else? Oh, Lucas, you just hush. You've long outgrown that room. Tyhle, jak je úplně vždycky nasranej ten Lukas a kope do všeho možného, jen proto, aby nemusela být v jejího starého pokoje. No a jen běž dělat nějakou polívečku, žádnej problémek, ty zoomer, teda co, dobrá, tak. Jo, já hnedka pro to oblečení půjdu, já potřebuju co možná nejlépe, tenhle ten šperhák, děkuji. Teď zdrhám, rozhodně teď neotevřu ten šuplík, kde je ten střep, ale půjdu si úplně pro něco jinýho. Tak, teď rozhodně zatím nepůjdeme za Evelyn, teď půjdeme do koupelny, ve které právě je určitá část, kterou můžeme taky odemknout tím šperhákem a jedná se o ten šuplíček, ve kterém je určitá část, kterou potřebujeme. Takže, odemkni.
Jo, a získali jsme tento button. Neboli hodně pěkná záležitost, díky které zprávě můžeme pušnout do ke správnému konci. Dobrá tedy. Teď jdeme teda normálně ještě pro to oblečení kurci, pro kterého jsem ještě neskočil. Do píči, se na to jsem úplně zapomněl. A to je jedno, prostě si jenom lehce prodloužíme tu část. Nebo tajíc ten, tu pěknou částičku. Půjdeme ještě teda do koupelny, tam seženeme teda ještě to oblečení a půjdeme rovnou za Evelyn a za Jackem. No, tak jo, no, jako proč ne, no, vlastně to je skoro podobný, jenom uděláte určitý části jinak. Tak, to máme oblečení. Mělo být naprosto v pořádku, teď teda vyrazíme zpátky do pokoje, starého pokoje Lukase, který, jak jistě víte, nerad ten pokoj jeho dává. Fakt nechápu, kde vlastně v tuhle chvíli bydlí samozřejmě ten Lukas, tady samo sobě. Nějaký jeho pokoj tady určitě musí být, ale fakt nevím kde. Někde jo, já už si fakt nevím, kde tyhle ty pokoje vlastně mají rozdělený. Tak jo. Honey, please get her cleaned up and just a dry clothes. I need to check on the boathouse. It was half on the water last I looked. Yes, Daddy. Dobrá, tak díky tomu buttonu teď nerozhodně nepůjdeme rovnou za Evelyn, ona nám chytne ruku a zdrhne, to jasný. Takže my půjdeme semhle, k tady tý trofej. Tady použijeme ten button, který tam hnedka stlačíme, vsadíme, stlačíme a oni nám sem spadnou ty pěkný, ten pěkný žebřík. No, tam rozhodně půjdeme. A měl by tam být určitý ten nějaký. Kurva, já se to vlastně nepamatuju do píči. No, uvidíte sami. Tady je totiž kompl. Jo. Kompl samo o sobě. A tady je napsáno, že se jedná o nějaký prostě ten kód ohledně tady z toho kódu. Ten kód je tak trošku v píči, jelikož si ho do píči nepamatuju. Kurva, drát. Není je to 1900. No, 19.7? Já už kurva nevím. Já to možná jednička, to je špatně. Já si to do píči nepamatuju, kurva, ale vím, že to je do 1.0.2.1, já to zjistím tak nebo tak, dřív nebo později, teď se na to kouknu. Nuže, již vím kód a rovnou ho tam zapísneme, jelikož se jedná o 1019. Jo, takovýhle pěkný kódík. Dobrá, to jsme se dostali do notebooku samotného Lukase, ve kterém je napsána určitá důležitá zpráva, kterou si samozřejmě můžete přečíst, ale to je mi prakticky k ničemu. Takže, lezu, to by mělo být celkem důležité, to je důležitý právě, když to tak vezmu. Jelikož tam si získáte určité informace, kde co je a takhle. Ono to je, víte jak to funguje, jenže když to člověk už ví, tak je to prakticky k ničemu. Dobrá, to mělo být v pohodě. Teď jdeme tedy za Evelyn a uděláme to tak trochu jinak. All right, little girl, let's get you cleaned up. They're mine now. What? Kurva drát. Já se prostě zdrhá. Proč se nás prostě tak bojí, že zdrhne? No, mě je to jasný. A ta vypálenina tady je furt stejná. Tak jo, teď to uděláme prakticky trošku jinak, len lehce. Bude to prakticky skoro to samý, ale... Leulince jiný. Tak jo. To bude úplně to samý. Prostě jednoduše uslyšíme, jak spadne Lukas. Lukas si tam hezky teď leží na zemi. K němu nejspíš můžeme klidně i přijít. Mně to je úplně jedno. Je to volný, když to tak vezmu. Prostě za ním přijdeme úplně v klidu. Lukas? What happened? Are you okay? Není v pohodě, je v bezvědomí. Víš o tom, Zoe? Teď uslyšíme Margaret. Margaret teď je samozřejmě zpátky v koupelně. My tam přijdeme, ona bude mít cosi s ksichtem. A přijde Jack. Jo. Mama, is that you? Zoe? Come look. Come see her gift. Look at all the pretties my little girl has given me. Tohle je vždycky hnusný. Kiss me, lover! What the hell? Get to the garage! Get some rope! Go, now! Jo, jdeme pro provaz. Musíme prostě pro provaz. Nic jiného v tom není. Rychle pro provaz. Kurva drát. Ale nevím, proč prostě ta, jak se na vás otočí, je tak odporné, hnusné až.
Prostě ta stonožka je hnusná, jen co je pravda, fakt se mi to prostě nelíbí, je to odporný. Já vím, prostě tak to je. Dobrá. Tak, to máme tady záležitost, to potřebujeme, pořádného, řádného provaza. Teď lezem nahoru a Jack bude změněný, jelikož bude topit Margaret. Jo, prostě do té doby se to furt se to celkem nemění, co? Ale ne, to přijde, to, co bude jiný, hnedka přijde. Sami uvidíte, správný konec si jen tak neudělá. To piči, tohle ne, potřebuji to rozsvítit, dík. Glory, it's a whole lot worse than it looks. Cleanliness is next to godliness, and your man is pretty fucking close to meeting him right now. She wants me to do this. I have to show her how to hold him. She wants us all to show her our love. Daddy! Well, you don't want to disappoint her now, do you? We can't do that. What are you talking about? Your new sister, Eve. When I ask for rope, I expect to get rope. I'm just gonna have to teach you a lesson. Daddy, what's gone into you? No jo, je to v píči s tím. Tak, lano. Bezvadná věc, to by mělo být lano, on se sem zase samozřejmě nedostane, já se potřebuji dostat úplně do stejného místa, vezmu vidličku. Už to dobývá. Neotevřu. Ani kdyby si chtěl, vole. Tak, rychle dělej. Odstraň to. Jeden hřebík, druhý hřebík. A jo, no doufám, to pro té doby takhle právě zdrhnu. Tak. A od té doby to začíná být jinačí. Důležitá věc, abyste udělali jednu důležitou věc. Teď tam přijde Lukas, ten začne mít trable a získá ten gift. Takže, vy buď půjdete tudy malé pro špatný konec, anebo dojdete semhle. Kde právě projdete tady tu část a máte tady kufřík, ve kterém získáte hlavu. Hlavu samotného psa na hlavní dveře. To je velmi důležité, abyste šli právě těma hlavníma dveřma a ne těma dveřma, který právě vám dá, nebo kvůli kterýma chcete projít právě, abyste zdrhnuli. Tam se spustí animace z Margaret a prostě dávám ty klíče. Jo, asi tak. Tohle tady máme přímo tady tu část a Lukas je v prdeli teď. Teď přijde ta část z Margaret. Ona tady samozřejmě dělá ty píčoviny, že tady furt prochází s tou lucernou a my si musíme dostat tam těm hlavním dveřím. Důležitá část, ona se furt vnímá ty její můry a všechny hmyz, protože ona je prostě přes ten hmyz. Teď by měla jít dovnitř, do té stýkté brokovnice, ve kterém je skutečně ta brokovnice. Ne, nemůžete ji použít, to vím moc dobře. Moc dobře, zkoušel jsem to. Tak, teď co možná nejrychleji a hlavně ve tmě, ať nás Margaret nevidí, dojdeme k tamhle tím hlavním dveřím, kde chybí schválně ta jedna hlava, kterou jsme právě získali. Když půjdete k tamhle tím dveřím, spustí se ta animace přímo z Margaret. Takže. Já to tady rovnou použiju. A zdráme. Dělej, pryč. Tak, to jsme venku. A my potřebujeme co možná nejrychleji do karavanu. Jo, přesně tak. Není to opravdový, já vím, ale hod, bohužel Zoe, je to opravdový. Nedá se s tím nic dělat. Mizíme. Tak, karavan. Velmi zajímavý, ale je tu něco zase jinýho. Jo. Je tady Mia, jelikož Jack ji přinesl společně právě s Evelyn. A má tady i tu část pro sérum. Jenže tady jsou samozřejmě ještě samozřejmě ty rozhodné záležitosti, které si můžete přečíst. Je to po podstatě celkem docela zajímavý. A kurva drát, pust mě. A je to tady. Teď půjdeme tu část. Máme to, jej. Evelyn? Ty svině. Jo, a tady to končí. I think I fell asleep. Well, now look who has decided to join us. Wake up and smell the shitty coffee, Zoe. Lucas,
You okay, dear? It was a lot of excitement from that storm last night. I'm fine. I had the weirdest dream last night. There was this little girl. Well, now, after breakfast, Lucas and I are going to have a look around and see if the storm did any damage. You two should have a look around the house. That's a good idea, Jack. You remember the last hurricane? We thought we were alone. And the next time it rained, there was a mess for sure. Hello, sister. Jo, a tohle to je kanonický pravý konec. Takhle to bylo. Všechno, co jste neviděli v původní kampani, tak zde by vám bylo snad objasněno, jak se to všecko spustilo. Skurvená Evelyn, ani netušíte. Tady máte všechny věcičky napsáno, co se stalo a co se dělo a co se ještě bude dít a... A jo, přesně tak, je toho tady docela dost. Jo, tohle byl začátek toho takzvaného hororu v kampani. Dokonalost jsem a tohle to fakt stalo za to zjistit všecko. No, nuže, to byly všechny 4 části DLC Banned Footage, neboli zakázané záběry. Prostá dokonalost bych řekl. Opravdu se mi to jako líbilo, jen co je pravda, já vážně netuším, proč jsem to přeskočil, jako je to pravda, já to kvůli tomu, že jsem to nikdy v životě nehrál a ty zakázané záběry jsem nikdy v životě neprošel, až za kamerou a zároveň jsem vám to teď i ukázal, za což jsem dost rád a děkuji tomu, kdo mi to připomněl v komentářích, díky kámo. Tak jo, nicméně uvidíme se tedy v příštích Let's Play sériích, jelikož co vím, tak teď natáčím Far Cry 4 společně s Kingdom Come, který za chvilku stejně končí, což bude taky zajímavý. No, ne, nekončí, jelikož před náma zároveň bude i DLC s Terezou. To bude, ty vole, taky zajímavá záležitost. Nicméně to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší a uvidíme se příště. Tak čus.